Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na nový event, který se objeví ve hře zítra, to znamená 5.2. k události nového čínského roku, který je, jak jsem právě, dá se říct, řekl, právě 5. února. Čína nemá nový rok standardně jako my na přelomu 31. prosince a 1. ledna, ale právě 5. února. A každoročně je to v Blitzu velikánský halo ohledně toho. Na první čínský nový rok této hry byl vedený do obchodu Type 62, na druhý Type 59. Potom byly nějaký ty eventy o 112 a Blaze. No a prostě nový čínský rok v Blitzu je takovej dost legendární. A právě legendy pravily, že dne 5.2. bude event na Type 59. Taky jsem díky tomuhle točil recenzi na Type 59, to znamená, že až dokoukáte tohleto video, kde vám řeknu všechno potřebné, co potřebujete vědět o novém eventu, jak stroj získat a jak ho získat zdarma, tak rozhodně můžete zabrousit na mé poslední video, což je právě recenze na tento stroj a můžete zvážit, zdali se vyplatí na tento stroj vůbec grindit či nikoliv. Takže pro ty, jenom takový disclaimer, pro ty, kteří umí anglicky a umíte si to přečíst v novinkách, tohleto video pro vás takřka není a můžete ho, dá se říct, vypnout. Vy, kteří anglicky neumíte, nebo jste líní toto číst, což se vám vůbec nedivím, protože VGčko to tady ty novinky o těch nových eventech nerozepisuje úplně přehledně, tak já jsem to nastudoval a právě se dozvíte všechno, jak tento stroj získat právě v tomto videu. To znamená, doporučuji dokoukat do konce. Event se bude jmenovat Válečníkova cesta, Warrior's Path, nebo cesta válečníka, to je asi v celku jedno. Už tady máme v garáži krásně vyskakovací okýnko, já to natáčím o 17:30, 4.2. v pondělí. To znamená, že pro mě za 16,5 hodiny tento event se otevře a objeví se nám potom takováto obrazovka. Tak to bude vypadat samotný event. A teďka, co to vlastně všechno znamená. Takže, určitě si myslím, že bude dobrý, když se nejdřív podíváme tady na tohleto. Všichni hráči dostanou 5.2. v úterý, když ten event začne, to znamená ve 12 hodin, dostanete všichni magický svitek. To je přesně tadyhle ta věc. Tadyhle to. Dostanete magický svitek. Tento svitek můžete a nemusíte používat. Tento magický svitek slouží k tomu, že když ho aktivujete, nebo respektive nějak rozevřete, bude tam na to prostě nějaká ikonka, objeví se tady pravděpodobně ve skladišti v dalších, anebo, no jo, objeví se asi v dalších, ale to nevím. Tak když si tento svitek otevřete, tak právě se vám začne počítat těch 30 bitev, který musíte odehrát. Tento stroj získáte tak, že během 30 bitev, během série 30 bitev, budete hrát co nejlépe. Tím, že vlastně otevřete ten svitek, tak se vám odemkne první fáze, to znamená ta první fáze prostě, tam jak je ten otevřený svitek. Za tuto fázi dostanete jeden kontejner, o kterých se pak ještě pobavíme. A právě začíná série 30 bitev, který musíte odehrát. Bude se to počítat tak, že zahrajete 30 bitev, počítá se jak public, tak rankedy, tak turnaje. Takže bacha na to, ať nezahrajete nějaký turnaj na šestkách mezi tím, co budete dělat tento event. Jak tenhle event doporučuji hrát na desítkách, protože tam zpravidla je nejvíce zkušeností při dobré bitvě. O tom se pak taky ještě pobavíme. A z těch 30 bitev se bude počítat 10 nejlepších bitev podle základních zkušeností. Základní zkušenost je, podívám se třeba takhle sem, základní zkušenost je to není tady tohleto, to není tohleto, je to tady v týmu, co máte, když si rozkliknete tabulku tým, tak tadyhleto
jsou základní zkušenosti, takže tyhle ty zkušenosti se vám budou počítat do eventu. Takže nespojte si to s ničím jiným. Budete muset odehrát 30 bitev a 10 nejlepších bitev právě podle těchto zkušeností se vám budou počítat do eventu. Bude k dispozici herní měna, která se jmenuje Lunar Coins, prostě nějaké měsíční žetony nebo něco takového. A ty mají hodnotu jedna bojová zkušenost rovná se jeden tenhle ten žeton. To znamená, že když řeknu příklad, z těch 30 bitev zahrajete 10 bitev s průměrnými zkušenostmi 1200, dostanete, tím pádem se to sečte, znamená, že máte 10 bitev po 12 z těch zkušenostech, to znamená, že máte 12 000 zkušeností, to znamená, že dostanete 12 000 z těchto Lunar Coinů. Teďka se asi určitě ptáte, co potřebujete na to, abyste získali tento stroj. Na to se vrhneme právě teďka. Tady je tabulka odměn. Vlastně budou tady dvě linie, je to nejspíš dělaný pro ty, co mají typa 59 a co nemají typa 59. Tadyhle, co nemají typa 59, protože hlavně odměnou je type 59. Na té druhé straně jsou věci pro lidi, co mají typa 59. Samozřejmě si to můžete můžete si tento event splnit i jakže obě ty fáze, ale 99,101% tento event neudělá celý. Protože když si to sečteme, tak na typa 59 potřebujeme 13 000 měsíčních coinů. To znamená, že z 30 bitev musíme mít alespoň 10 bitev s 13 základními zkušenostmi. Pro nějaký unikum, super unikum hráče toto na desítkách nebude vůbec žádný problém, ale pokud jste třeba trošku průměrnější hráč, tak už je to docela náročný. Což je podle mě úplně v pořádku. Tento stroj je vzácný, je dobrý, vydělávám spousty kreditů a tím pádem je správně, že získat tento stroj je obtížný a nemůže ho získat každý rajče, co má 300 venko, jenom tím, že bude hrát. Takže pokud chcete tenhle stroj, budete se muset opravdu snažit. Není to ani tak o štěstí, prostě máte 30 bitev, takže to nejde ani moc svádět na týmy. Prostě když se vám 20 bitev nezadaří, těch 10 bitev se vám prostě zadaří. A i když se vám třeba nezadaří úplně, budete si moc dokoupit. A pokud nebudete hrát úplně jak jaloví, tak nebudete doplácet moc. A tento stroj třeba tak do 5000 goldů se opravdu vyplatí dogoldit, kdyby to náhodou někdo nestihl. Kdyby někdo chtěl i tady ty druhý bonusy, na který se pak ještě podíváme detailně, tak tadyhle tyhle všechny bonusy stojí 4500. To znamená, že celý event stojí na vyzkoumání 17500 měsíčních coinů. To znamená 10 bitev, kde máte minimálně v průměru 1750 basic spů, což právě 99,101% lidí neudělá, protože na desítkách takovýhle zkušenosti jsou třeba ekvivalent 7,5-8 tisícový bitvy a to není moc reálný. Takže pravděpodobně pouze pokud budete chtít na ten stroj třeba ještě nějaký kamufláže, tak dogoldit. Ale například pokud máte typa 59, tak právě a nechcete už je tento event, tak si můžete vězdit třeba ty kamufláže. Ještě řeknu, jaký jsou kompenzace. Kompenzace za typa 59, když ho máte v garáži, jsou 4 miliony kreditů. Tady za ty kamufláže, když je máte, taky myslím nějakých 238 tisíc. Za kamufláž Dink je něco přes 800 tisíc. A za tuto kamufláž, za tu digitální stopu, tak je taky kolem nějakých 230-40 tisíc. Tady to jsou kompenzace. Takže pokud máte všechno z toho eventu, to znamená třeba za mě typa 59 a Dink kamo, tak já si se rozhodně zkusím ten event celý vyjezdit, protože tady jsou za A fajn odměny a za B přece jen necelých 5 milionů jenom za kamufláž a za stroj jako kombinaci se rozhodně hodí. Tak, začneme odměnama nejdřív v levém sloupci. Za 1000 měsíčních coinů dostanete běžnej avatar, který se budeme jmenovat Lucerníčka nebo Lampion. Bude to, nejspíš vám tu zůstane v garáži na pořád, ale je to jakože common, takový ten úplně nejobyčejnější.
nejobyčejnější attachment. Attachment ne, avatar. Dále druhá odměna za 15 měsíčních coinů je certifikát na legendární kamufláž, která se dá použít na jakýkoliv stroj, což je rozhodně dobrý, protože na desítkách tyhle ty kamufláže stojí docela dost, takže to se určitě vyplatí. Tato kamufláž vypadá přesně takhle na právě typově 59 a je to asi docela fajn odměna. Dále tady máme 30 středních XP boosterů, což je věc, která se rozhodně hodí. Dále tady máme další vzácnou kamufláž za 1500 měsíčních coiníků. Ta vypadá takhleto na typově 59, což někteří z vás třeba toto ocení. Pro mě to bude hnít v garáži, protože já tyhle ty kamufláže rád nemám. Další odměna opět za 1500 měsíčních coinů je tentokrát už legendární avatar lucerničky a je to jedna velká lucernička, není to vlastně 7 na jednom poli, ale je to jedna velká, takže třeba abyste si to dali na účet pro památku, že jste splnili tento event. A hlavní odměna za 7000 měsíčních coinů je právě samotný stroj Type 59, že osmičkový čínský střední tank. Hodně známý, hodně legendární a docela dobrý. Proč docela? Na to se podívejte v recenzi. Takže na celý levej sloupec teda potřebujete ještě jednou 13 000 měsíčních coinů. To znamená, v 30 bitvách potřebujete mít alespoň 10 bitev s průměrem 1300 base expu. Koukneme se na ten pravý sloupec. Tady máme certifikát na slot za 200 měsíčních coinů. To se hodí, přece jen někdy si chcete prostě koupit nějaký tank, co by ne. Dále tady máme certifikát na jeden den prémiového účtu, což se taky hodí, prémko, když třeba prémko nemáte, tak si to na jeden den zapnout a pár hodin hrát a vydělat si kredity nebo přexpět nějaký tank, taky se to určitě hodí. Dále za 500 měsíčních coinů tady máme vzácnou, nebo jak já tomu říkám, pololegendární kamufláž, a to je kamufláž speciálně pro Type 59 a vypadá to, tato kamufláž vypadá přesně takto. Což je docela pěkný, je to takový ten klasický čínský digital vzor, takže někomu se to určitě může líbit. Další odměnou za 600 měsíčních coinů je 300 000 kreditů, což je věc, která se taky určitě hodí. Dále za 1000 měsíčních coinů je 10 000 fríček. Frička se vždycky hodí, ať už na unstock nějakého tanku, nebo na skip třeba nějakého tanku, nebo na cokoliv takovýhleho. No a hlavní odměna z pravýho sloupce je legendární kamufláž Dink, která mění název stroje na Type 59 Dink a vypadá opravdu extrémně hezky. Takže toto jsou odměny teda vlastně za celý tento event. Takže to by byly odměny. Já se tady kouknu do poznámek, na co jsem případně mohl zapomenout, nebo na co jsem naopak, co jsem už řekl. Myslím si, že takhle by to bylo všechno, co se týče toho samotného eventu a ještě jsem sliboval, že se pobavím o těch kontejnerech. Jeden kontejner teda dostanete zadarmo, když vlastně otevřete ten svitek a splníte rovnou tu první fázi, což je fajn. A samozřejmě ty kontejnery se budou dát logicky taky dokoupit. V těchto kontejnerech nalezneme části certifikátu, a to na stroje Type 62, Type 64, 112 Glacial, VZ 111, T34-3, VZ 121 GFT, anebo část certifikátu na 200 fríček. Část certifikátu, to si netka ukážeme, co to je, část certifikátu je přesně tohleto. Vlastně tohleto byly nějaký certifikáty pro prémiový stres dřívějších eventů a vy musíte dosáhnout určitýho počtu tadyhle těch číslíček, abyste ten stroj dostali. Já jsem tady třeba na Škorpiona, když byly bedny, tak jsem jich pár koupil a mám 10 částí certifikátu na Škorpa a potřeboval jsem jich 100. Takže toto bude velmi podobný princip. To znamená, vy nemáte
šanci dostat přímo nějaký tank, ale máte šanci dostat 10 právě částí certifikátu. Vsadím se, že celý certifikát bude obsahovat 100 nebo bude požadovat 100 těch částí toho certifikátu, takže pokud budete chtít nějaký tank, tak budete muset si připlatit opravdu hodně, ale je to věc, do které vás nikdo nenutí a která vám nedá v eventu žádnou výhodu. Pořád tady máte možnost si vyjezdit hodně slušný prémiák zadarmo a tohle to jsou jenom takový dobroty pro fajnšmekry. Dále v těchto kontejnerech ještě najdeme boostry na bojový XPčka, boostry na volní zkušenosti a boostry na posádku. Všechny tyhle ty boostry budou s největší pravděpodobností tyhle ty vzácný, to znamená ty modrý. Takže to je taky asi docela dobrý zmínit. Takže myslím si, že nepletuli se, tak jsem řekl všechno potřebné ohledně tohohle eventu. To znamená, že ještě jednou, když to shrnu, 5. dostanete svitek otevřete, dostanete kontejner, který si můžete otevřít, třeba vám padne nějaká fajnová věc a začne se vám počítat 30 bitev. Vy odehrajete 30 bitev a z těch 30 bitev si hra vezme 10 nejlepších podle zkušeností a podle zkušeností vám přidělí měsíční coiny. A s těmi měsíčními coiny potom právě si nakupujete ty požadované fáze a snažíte se dostat tady k té finálové odměně, což je Type 59, anebo legendární kamufláž Dink. Kolik se bude dát doplácet, to nevím, tuto informaci nemám k dispozici, ale asi to nebude nějak úplně moc. A kdyby vám fakt třeba chybělo nějaký 4-5 tisíc goldů na Type 59, rozhodně se vyplatí si to dokoupit, protože ten stroj je prostě dobrý. Nezapomeňte se podívat na recenzi a tento stroj, což je video přímo před tímto videem, rozhodně vám pomůže zvážit, zdali se vyplatí tento event trošku tryhardnout, či se na to spíš vykašlat a není pro vás o to stát. Za mě rozhodně se tento event vyplatí a je to jeden z nejlepších eventů, který byly udělaný, protože to není žádný šílený tryhard event a nutí vás to hrát dobře. A pokud budete hrát dostatečně dobře, dostanete dobrý prémiový osmičkový tank, který vydělá rance kreditu a bude s ním sranda, protože on je zábavný a budete s ním schopný mít i fakt slušné výsledky. Tak jo, takže tohle teda by bylo všechno, vše potřebné, co potřebujete vědět a jak dostat právě tento stroj zdarma. Pokud se vám toto video líbilo, nebo hlavně, pokud vám toto video pomohlo, pokud jste pochopili díky tomuto videu event, budu moc rád, když mi to napíšete do komentářů. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když ohodnotíte lajkem. Budu velice šťasten, když budete odebírat tento kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Vedle tlačítko odebírat, zvoneček kliknout, bude vám chodit notifikace o videích, která uploadnu. Dole v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, tak rozhodně kliknout na tento odkaz, pokud ještě nemáte, založit Twitch účet a sledovat můj Twitch účet se streamy na stránce, nebo respektive na adrese twitch.tv/xerogavejazus. Rád se tam s váma uvidím. Už vás nebudu dále zdržovat a hodně štěstí v tomto eventu vám přeje Xero. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.